Na očku, který patří, že jo, současnému premiérovi, tehdy ministru financí Babišovi. Je ve svěřenském fondu, aby jsme byli korektní. Jasně, ale všichni víme, jak to je, abychom no. byli korektní. Ale já přesně tohle tak korektnost, který já si bráním. všichni víme, že mu to patří, že to má jeho Monika, že to je jeho, až skončí politice, zase to bude jeho a všichni si hrajeme. Ano, ve svěřenském, a já ani nemůžu to slovo říct, ono tam totiž to není ve svěřeneckém, ale ono to je svěřenském fondu. ještě to, jsou fakt úplně šílený. Tak já ho nepoužívám, abych nemusel šumlovat. šumovat. Ale vliv tam prostě má, takže no to je jedno. Jako. Jasně. Mm. A to je ten nejhorší střed zájmu. Tak jak on má rozhodovat? Má rozhodovat zájmu České republiky nebo v zájmu své firmy? To by bylo přece špatný hospodářský. on střed zájmu má, ale nezneužívá ho. Nezneužívá ho. On, on je ten spasitel. No tak tam vždycky v noci běžela soutěž, sexy game, kde se dělá, nebo ne, seděla, stála, taková slečná a vyzývala lidi, ať zavolají. Že má pro mě jednoduchou otázku. Víš, jaká je princip všech těchto podvodných soutěží? Že dáš co nejjednodušší otázku, aby si každý řekl, že na to odpoví. Já vždycky používám příklad. Černý pták s oranžovým zobákem na tři. A ještě řekneš, první, co, ale když to nevím. To... Kos, že jo. No, to bych nevěděl. Nevíš? Už <laughs> jsi žil soutěže pro mě <laughs> asi. Tak počkej, tak co mám za jednoduchou otázku, jo. <laughs> ne, to ne, dál. Uh, hmm. Hvězda, která nám ozařuje planetu Zemi a díky ní tady máme uh, světlo světlo a teplo. Mm -hmm. Tak to nebude proxima Kolik, vás. Na kolik to je? Na pět nebo na šest? Já to nechci počítat. No tak, OK, prostě jdeme dál. Prostě tenhle princip, co je a dáš nějakou docela uh, dobrou odměnu, tady to bývalo, jestli se nepletu, 10 tisíc korun a ty lidi volají. Všechno vám bylo dodržený, že ty lidi se dozvěděli, že za každou minutu platí třeba kilo. Ale když víš, že prostě zaplatíš kilo za minutu, ale zároveň vyhraješ 10 tisíc, protože to je jednoduchá otázka, ty to přece víš, tak tam zavoláš. Další princip je, že pořád ta paní říká, nikdo se nám nedovolá, zavolejte. A pořád opakuje černý pták se žlutým zobákem, s oranžovým zobákem na tři. Tak zavolejte, já už se tady nudím, nikdo tady prostě nevolá, volejte mm. mi. A... Báje, to je šílený job, jako to dělat. No. Ona tam je bez scénáře a hodinu prostě plácá. No to ještě je díl to čověče, to trvá. To trvá dlouho a dokonce mi někdo říkal, my jsme vám pak nestihli, jet, že opravdu tyhle pořady se vyrábějí z nějakého paneláku někde v Budapešti pro, pro spoustu zemí a no, že ty jasný. holky tam jsou teda v podstatě jako troky, že to nemůžu opustit a tak dále. Jo. Chtěl jsem říct, že aspoň, že je to dobře, aspoň doufám, že je to přeplacený, mm. tak asi ani to ne. Ty. No, já mám pocit, že nám dokonce jedna z těch moderátorek psala, že tam jsou nějak držení, ale pak nějak nevím, proč už jsme to natočili. Mm. To možná ještě dostaneme. Mm. No a tak my jsme s Jankem to vyzkoušeli. Stálo nás to asi 10 tisíc, protože jsme tam volali. Jednou takhle večer si pamatuju, bylo strašné vedro. E, uspal jsem děti a odjel jsem do studia na seznam. Janek vzal kameru, já jsem to vytočil a celý jsme to točili. Točili jsme obrazovku, kde ta paní pořád říkala, že se nikdo nedovolal, že ne, že nikdo nevolá, a my jsme volali. A tam nám říkal hlas, jako. Gratulujeme, že jste se dovolali, ale jste v pořadí, prostě před vámi je ještě já nevím kolik lidí, vyčkejte. A do toho, když jsi čekal, ti pouštěli ty úplně nejtrapnější, nejoplznější pornopovídky, který četla nějaká úplně nejtrapnější, nejoplznější, nejznuděnější nějaká holka, který možná u toho drželi nevím co u hlavy, protože to bylo strašné, to bylo úplně příšerné. Já se nepamatuju, jaký hluboký hrdla to byly, tyjo, jako to bylo fakt jako strašný. A do toho tam běžela na té obrazovce, tak už mi prosím někdo zavolejte, černý pták na tři s oranžovým zobákem a do toho. A tak jsem se sedla, roztáhla jsem, a no, nebudu všechno říkat, ještě než po desátý, já nevím, jak to máš zastavený A... No a takhle jsme volali. Pr Pro, to je tak strašně basic tohle, tak tam jde o to je udržet co nejdýhle na tom no. telefonu, tak tam pustíš prostě erotický povídky. No. Což teda, já nechci být zlý, ale mm, jde vidět, prostě, že to cílí na určitý typ lidí. No, hele, většinou těchto soutěží se zúčastňují lidi, protože my jsme točili jiný podvody právě na peníze a na úvěry. Většinou sociálně slabší lidi, někdy třeba lidi s nižším vzděláním, ale já hmm. prostě tam lidi třeba psali v komentářích, že ty lidi jsou blbí, a že jim to patří. Já si prostě myslím, že i hloupí člověka nemůžeš okrást, že prostě jako ano, někdo je chytřejší, někdo je hloupější, ale přece není omluva a argument, ty seš blbý, tak já tě okradu. Tak jako pokud bychom na tohle přistoupili, jak řekneme, ty seš blbý, tak já tě zabiju, protože jsi blbej. Já samozřejmě… Na no A ní... hlavně to provozuje premiér této republiky. Premiér, že? v té době byl ministr financí, jo. Co chci říct, že prostě tam jsou mnohdy i lidi třeba, kteří jsou starší, kteří vyrůstali za minulýho režimu a mají takovou tu důvěru v média a v instituce. No Víš, jasný, a jako no, věřit k tomu, že když je něco napsané v novinách, protože třeba to jiné okrádání mělo reklamu v novinách, a co je prostě psáno, to je dáno a tak to je, takže to třeba nemusí být ani hloupí lidi. Jsou to opravdu lidi, kteří vyrůstali v jiné době, kdy, kdy žili v tom chlívku, kde byl smrádek a teploučko, ale bylo o ně postaráno do té doby, než tě podřízl, když si náhodou… Jako a jsou to třeba i lidi, kteří považují za neslušné zavěsit. Přesně. Hmm. Yeah. Že to se nedělá. A tam je ještě druhá věc, kter na který tohle funguje, že si to představ, představ si to psychologicky. já si myslím, že je důležité uh, mít určitou dávku empatie a cítit se do toho člověka. Ty to vytočíš, víš, že můžeš vyhrát 10 tisíc. jsi dostat často člověk, který vydělává třeba ani tolik nevydělává měsíčně, nebo vydělává o něco málo víc, je ve finančních problémech, třeba je v exekucích. My teď zrovna dneska jsme v 6 hodin vypustili díl o exekucích. A ty lidi jsou opravdu v krizových situacích a vytloukají klín clean klínem. A ví, minuta mě bude stát stovku, ale vydělám 10 tisíc. Takže i kdybych tam byl 10 minut, tak je to tisícovka. Pořád budu mít 9 tisíc. Jede to, on ví, tak tisícovka, stovka v čudu, dvě stovky v čudu, tři stovky, pak se řekne dva tisíce v čudu. Nejdřív si řekne, to se mi vyplatí. Pak si ale řekne, já už jsem provolal 2000 a když to položím, tak, tak nebudu mít ani těch 10 tisíc a přijdu hmm. o ty 2000. Takže toho člověka držíš kleštích, to je největší prasárna, protože on vlastně, ať udělá jakýkoliv rozhodnutí, tak je to špatně. Protože když založí, tak přijde o dva litry, o tři litry, o čtyři litry, který bude muset zaplatit a který nemá. A bude si muset půjčit u nějakého lichváře a další exekuce, když to přeženu a nebo prostě další problém. Takže dál čeká, protože tě pořád drží na té lince, na tom drátě, že už za chvíli na tebe přijde řada. Tak on si říká, dobře, tak nebudu mít 10 tisíc, nebudu mít 9, ale třeba aspoň budu mít pět. No my jsme takhle jeli až do závěru vysílání, když jsme provolali 10 tisíc a pak se lečila, řekla, nikdo se nedovolá, končíme vysílání. Konfrontovali jsme s tím Babiše, tam byly stížnosti na ministerstvu financí, pod který to spadalo. Andrej Babiš, on vyměnil pár procent ve volbách za tisíce lidských životů. Měl by stanout před soudem. Všichni se otužují a ty ukazuješ své pero na Instagramu. Já nevím, co je špatného na lidské nahotě. Nejvíc mě dostal ze všech zemí, byl Irán. Tak, tak Iránčani, Peršadě tam hrály u stánku, na krásu. <laughs> ty a... jsi skončil na nově kvůli paroubkovi. No Jasně. Tak přišel zjistil... a řekl: Tu nakončí? Začalo to čektekem, že jo? Tak on tam prostě nechal zmlátit děti a tam se děly hrozné věci. Nejsou občas ty poslední epizody a dost tak trochu hon na senzaci?